Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska se společně podíváme na Tiny Ultra X Pro. Ultra dlouhý název pro ultra dobré prkno, které mě velice překvapilo při testování, a v dnešním videu se podíváme přesně na to, v čem mě tohle prkno překvapilo a v čem mě naopak zklamalo. Ještě než začneme, budu rád, když mi dáte odběr, like a případně napíšete nějaký komentář. Tentokrát to totiž není jenom na podporu algoritmu, ale je to hlavně na podporu toho, aby vy jste viděli moje následující video, které plánuju vytvořit, protože aktuálně testuju Gear Drive na tohle konkrétní prkno. Gear Drive přímo od Tiny, a co jsem se díval, tak jsem asi jediný na YouTube, který zatím toto video dělá. Takže pro vás, které by zajímalo, jak tohle prkno jezdí ve srovnání Bell Drive versus Gear Drive, který je přímo od Tiny nebo tvořený na tohle prkno, dejte odběr a určitě vám tohle video neunikne. Ale teď už reálně jdeme na to. A tahle deska je, dá se říct, první Tiny deska, kterou bych nazval takovým boosted klonem. Určitě si všichni pamatujete ještě na, dá se říct, v úvozovkách nejslavnější a nejznámější značku Boosted, která vlastně celý nějaký takový ten e-skate industry začala více propagovat. A tahle deska na to, dá se říct, jak duševně, tak i jízdními vlastnostmi a vším ostatním dost navazuje. A mě totiž na ní překvapilo to, že nejen designově, ale to bohužel u těch longboardů asi jinak udělat nejde, ale i třeba kolečky a podobnými jízdními věcmi připomínala opravdu Boosted snad v každém aspektu. Jediná věc, která mi snad přijde, že tam je rozdílná a kterou bych chtěl mimo jiné pochválit, tak je ta, že tahle deska má širší tracky, než je u standardních longboardů. Běžný longboard má, myslím, nějakých 8palcové tracky a tohle to jsou 9,5 palcové tracky. Takže jsou mírně širší, ale zároveň i tato mírná rozšířenost těch tracků dokážete desce dát úplně krásnou stabilitu. A s tím deckem, který je tak trošku flexibilní, ale zároveň není až moc flexibilní, tak dokáže nabídnout opravdu perfektní komfortní jízdu. Jediná chvíle, kdy já jsem vlastně se na tom prkně cítil nějak nekomfortně, tak byly kočičí hlavy, protože kočičí hlavy prostě ty nárazy do nohou a všechno, po chvíli jsem se cítil opravdu nepříjemně, ale když vezmu standardní horší cesty, nemusí to být nutně hladký asfalt, můžou to být opravdu i horší cesty, které vlastně kolem svého domu mám téměř všude, tak jsem se na nich cítil opravdu skvěle. A myslím si, že tady v tom případě to není zásluha jenom těch koleček, které jsou Boosted 105 wheels, myslím, že jsou to 72 durometr, tak v tuhle chvíli za to nemůže jenom tohle, ale může za to samozřejmě i ta širší náprava a může za to samotná flexibilní deska, která je prostě flexibilní, tak akorát to nejde ani prostě popsat. Ta deska opravdu se skvěle povedla a hrozně se mi ta flexibilita líbí, protože když bych to měl třeba porovnat s X-Way Flex, tak X-Way Flex měl tu desku takovou až na mě zbytečně moc flexibilní. Neříkám, že to bylo jako nepříjemné, ale v některých chvílích jsem si říkal, tyjo, hele, jako je to už moc. A tohle je něco tak jako příjemně mezi. Není to ani tvrdé, ani měkké. Prostě ta deska se v tomhletom úplně skvěle povedla. Co se týče výkonu, tak musím říct, že tahle deska za mě si zaslouží snad zase opět jenom chválu, protože Tiny se rozhodlo konečně, další výrobce, který se rozhodl vytvořit baterie trošičku jinak, tak nejen to, že tam dal Samsungy 50S, které jsou jako výkonnostně teď aktuálně téměř mezi špičkou ve všech prknech, ale dal tam samozřejmě 14S konfiguraci. Je to konkrétně 14S 2P, takže nějakých 504 Wh. A tahle deska díky tomu nestrádá ani při nižších napětích. Já jsem tu desku vlastně testoval klasicky na kompletní dojezd až téměř do nuly
Bohužel jsem na ní najel teda menší vzdálenost, než Tiny nějakým způsobem reklamuje, ale to už jsme si jako nejen u čínských společností jako zvykli, že oni vám zreklamujou nějaký třeba 50 km a v závěru na nich dojedete 30, což je konkrétně u téhle desky. U téhle desky já jsem dojel nějakých cca 32-33 km na jedno nabití, dokud mi nezačal tady ovladač vibrovat v ruce, že mám už málo baterie. Ale těsně před koncem toho testu já jsem jel relativně hodně vysoký kopec nahoru. Samozřejmě ovladač už mi v tu chvíli vibroval v ruce jak blázen, jak kdyby už se mi měl pomalu rozpadnout s těmi vibracemi. Ale to prkno jelo dál. Vůbec jsem necítil, že by ta deska nějakým způsobem měla zpomalit nebo už měla nižší akceleraci nebo něco podobného. Já jsem pod tím kopcem vlastně chytil jenom za ovladač a to prkno prostě jelo a nemusel jsem o ničem přemýšlet. Což tohle je prostě super. Samozřejmě jsem zapomněl zmínit, jaká je tam řídící jednotka. Řídící jednotka je tam aktuálně nejnovější Hobbywing, myslím, že to je 9028 nebo 9028, záleží, kdo to jak čte. A je samozřejmě programovatelná. Ona jde spárovat s aplikací Tuya, tu si vlastně stáhnete klasicky do telefonu, propojíte ten telefon s ovladačem, respektive ten telefon to sám rozpozná, že je poblíž nějaké zařízení, co se může připojit, takže to párování za mě bylo úplně extrémně jednoduché a můžete si tam změnit jízdní vlastnosti a sledovat mimo jiné procenta nabití baterie, což je za mě úplně super věc, kterou by měli implementovat ve větším množství více firem. Protože přece jenom ty čárky na tom ovladači jsou sice fajn, ale když jsou tam 2 čárky, tak málo kdo pozná, co znamená 2 čárky, jestli je to ještě 30%, nebo už je to jenom 25%, anebo je to 40%, tam vlastně jako nikdy nevíte. Kdežto v té aplikaci vám to ukáže krásně procentní ohodnocení té baterie a vždycky víte, kolik přesně máte, což je super. Jedna z věcí, která mě mírně překvapila, je samozřejmě součástí té aplikace, tak je možnost zapnout si světla, což samozřejmě Tiny nemá tady u této desky. Má to, myslím si, u svého modelu Mini, tam je nějaké zadní světlo. A zároveň ale je škoda, že když už jde o takovou vydařenou desku, takže třeba k tomu ty světla neprodávají alespoň zvlášť, že by si to člověk prostě doma napojil a mohl následně mít i osvětlení, aniž by to řešil nějakými dalšími světly. Já to konkrétně řeším klasickými shredlight, takže člověk stále musí něco nabíjet a přemýšlet nad tím, že když nabíjí prkno a chce vyjet za větší tmy, tak musí mít nabité i světla a tak podobně. Ale to už si vymýšlím detaily. V závěru, když to shrnu, tak tahle deska, jak už jsem několikrát říkal, je opravdu skvělá. Málo věcí, které bych na ní hledal, tak už jsou opravdu věci, že bych si vymýšlel něco, abych na ní našel. Jednoduše za těch cca $900, za které je můžete koupit, je to za mě super koupě a musím říct, že pokud někdo hledáte desku, která vás nesklame a zároveň chcete něco lehčího, něco takového, co by vás vyvezlo všude, tak jako do města, prostě na takovéto běžné denní ježdění, tak tahle deska určitě stojí za to, abyste ji minimálně zvážili, protože tak, jak ji dostanete, tak vlastně funguje. Není moc tvrdá, není moc měkká. Kolečka jsou měkká, jsou akorát. Tracky jsou široké, stabilní. Jediná věc, co přesně je taková, která mi tam možná teď na ty nové desky trošku chybí, je to, že stále používá řemenový motor, ale na druhou stranu je tam možnost upgradeu za nějakých dalších $300 na Gear Drive, což by se dá říct, mělo vyřešit veškeré problémy lidí, kteří nemají rádi klasické řemeny, protože prostě řemeny praskají. Musí člověk sebou nosit nářadí, když mu to náhodou praskne a tak podobně. Což u Gear Driveu v 99% nehrozí, protože Gear Drive prostě vydrží věčnost. Takže to je vlastně všechno. Já vám děkuju za to, že jste sledovali tohle video. Jak už jsem říkal, dejte like, odběr a můžete se těšit na další video, kde budu tohle desku mít s Gear Drivem. Takže mějte se. Čus.